Zdravíčku, tričku, co na vás domů další vydá společně s Pajou a Tomem, čus. Čus. Nazda. A jelikož se stmívá a jsou tady větší nervy než obvykle, tak hej, to XPčko bylo moje, kámo. Proto jsem si šel teďka já, kámo. Teď jsem si pro něj šel. No, jelikož se stmívá, tak jediná možnost to udělat je buď se vyspat nebo jít do nedru. Ty vole, dobře ty. Pak tady máme nuba, který se radši přestaví. Co jo? Ty vole, parkourista. Parkour, ty vole. Yes. Já se umřu. No musíš si dávat bacha, musíš si prostě dávat bacha, vole, na svůj S. Hello, jsme back. Víme teda, kde je Fortresska, nebo ne? Ne. Ty vole. Našel bych to. Nebo mě Enderman, nebo mě Enderman, kuzo. Si poraď. Jo, si poraď, bo. Ne. Ona střelí po mně, nebo on. Nice, pěkně. Very good, dáš bomba na hra. Jsem do toho jebnu. Kde je ta svině? Za... Vybledla. To si děláš, prdel, ty vole. Kvůli vole nějakému zastranému trilobitovi, vole, jsem málem spadl do lávy, ty vole. Kámo, ale to je docela jako raritní nedr. Čeby! Kámo, máme to! Po tak dlouhý době hledání. Ty vole, kam se to se propad, co? Kam se to propad? Musíme rychle najít bedny, než to vylutuje Tomáš. Tam je, tady je bedna. Oh shit, ok. První. Nice. Tady nic. Já musím rychle jak svišť. O můj bože. Dobrý, uf. Kámo, tak tady je to trošku malo záčtější. O, už tam běží, jo. OK. První Blazerot. Čau. Jak to vyžral všechno, hajzl. Tak vole, s tím bys to vyžral ty, takže jsem byl první aspoň. Budeme farmit, ne? Můžu ho svítit? Já mám fire resist, ale jakoby ne. Vole. No budeme fandit, co fandit? Farmit, fandit? Ty vole. Hlavně, že má fire resist, vole. Au. Já mám fire resist, ne, ne, takový, já mám fire resist. Vole. Já umřu. Ty vole. Ty vole. To si děláš prdel ze mě. To chce další fortresku najít. Nebo tu jejich základnu, těch piglínů. Ten gast mě má u prdele. Pojď sem, vole. Pojď sem. Ty sráči jeden. Je ta fortreska, ve které jsme byli, nebo to je něco jiného? Ne. Jestli tady umřu, tak umřu na dobro. Navíc nemůžu utíkat. To je dilema. Co je tady v tomhle? To je reálně propojená fortreska s tou vole Beščan, nebo co to je? Já potřebuji Páju. Já potřebuji Páju, on má ten steak. On se, se zabil, Pája, ježiš. Tomášku. No. Já mám 1,5 srdíčka. Jsou tady okolo mě Blazové. Jsem u Bastionu, vole. Hnedka vedle Bastionu je, vole, Fortresska. A nemám hunger. Jsem schovaný. Tak počkej, já za tebou dojdu. Po mě z toho jebne stýrne. Normálně z toho jebne. Po mně šli. Dva skeletoni. Jeden ghast. A ne, abych chcípnul na jedno z nich. Ne, ne. Já jsem debil, zabiju se sám. No to ti to teda trvalo, ty vole. Dáš si ze mě prdel? Dělám si sám. Mám do tebe jednou, vole. Dělám si prdel. Ne. A na, vole. A nevypij to dřív, než budeš muset fajtit. Nevypij to dřív, než budeš muset fajtit, vole. To jsi zadělali nebo co? Ne, tady je Bastion. No právě. Já bych si teda, kámo, já bych si tady označil, nafarmil se a šel bych sem, kámo.
Pomohl jsem ti, pohoda. Ty máš štěstí, že seš divej, vole. Stane mi vyřítil, vole, Černoch, vole, spoza rohu. To jsou debily. Bacha, sniper, vole. Tome, ty mě prostě zachraňuješ pořád dneska. Tak protože jsi idiot. Ty vole, to je jak prezidentský eskort, kámo. Nelep se mi zaprdel tak moc, vole. A tak já to mám rád. Hej, reálně já pak nic neuvidím, když ty vole, tady vyplaví se láva. Nebo tady bude džuzna jak hovado. A co když tam bude láva, ve které bude džuzna? Kde je ten portál? Už tam budem? Ne. A teď? Ne. A teď? Dva je. Les. Dědo les, tu, dědo les. A teď? Jo. Už tady jsme, jo? Aha. My jsme šli takhle vrchem, jo? Čau! Vesničané! Pozbírám věci. Ida. Tak co, ochočím si tě? Já mu budu říkat oslík. To bude, to je osel ze Šreka. To bude osel ze Šreka. Ten bude můj. Nikdo mě neokradne. Oh, nice. Aspoň? Aspoň nemusím teďka běžet až domů s malým hangrem. Tak, pojedeme domů. Tam pana oslíka vysadím. Dodám si pár jídla, doplním si hangr. Ty vole, ale bacha na creepery. Tady jsou zase jak přemnožení, ty vole. Tak, kámo, zatím si tě dám semka. Tak nedám. Domů si tě dát můžu? Hej, ty jsi hodně široký, brácho, jakože. Já to můžu přeskočit, nebo nemůžu? Můžu! Nice! Tak, ty si tady hezky zůstaneš. Na to zapomeň, že to přeskočíš, kámo. To si ze mě děláš prdel, vole. Co? Halo? Co se stalo? Mě prostě zabil nějakým laserovým pohledem, vole, ten osel. No, dal bych to teda asi někam od někud, odkud nemůže vyběhnout. No, třeba takhle. To by asi stačilo. Tak jsem, já bych tě asi tak zabil, vole. Píš hej, prostě, kámo, já měl full srdíčka, vole, a najednou, že, vole, died. Chápeš? Co? Mě to prostě zabilo, jenom tak. Jako kdybys napsal do konzole kill Chocotelo, vole. Tak takhle mi to zabilo. A nešel po tobě třeba Revenger nebo nic takového? Ne! Vždyť jsem, vole, doma. Jsem parkoval svého novorozeného osla, ty vole. Tak asi tak bylo zabít, vole. Nevím. Osel. Hej, ten osel tě zabil bez tak, vole. Na dálku, že, vole. Po mě flusnul, ty vole. Ty bíč. Tak to ne. Pepičice. Aha, já to první musím pojmenovat, až potom mu to můžu dát. Tak jo, už je to Pepík. Herobrine. Okay. To už zase? Už zase tady píše Herobrine, ty vole. Můžu něco napsat? Můžu něco napsat, prosím. Hej, ne, zabil mě náhodou Herobrine, kámo. To není takovej mod, vole. No tak, vole, ale mě něco zabilo, takže to byl asi ten Herobrine, kámo. Není to nějaký Herobrine, vole. O můj bože, na 15 Herobrine. To bude útočka. Prostě borec napíše I will come for you. Přijdu si pro tebe, Herobrine, prostě z ničeho nic. Z ničeho nic se tady, kámo, objeví Herobrine. Ale ještě na procházku. Ale není tady náhodou, kámo, jako to? Pak nějaký mod Herobrine, protože jako jinak si to vysvětlit nemůžu. Není tady mod Herobrine, vole. You will pay. You will pay. Já poznám, vole. I have diamonds. I think I know. Kámo, zkusím mu to napsat. Ale tak, vole, víš co, na serveru nikdo není. Show yourself. No tak to může být nějaký hacker, vole. Kam já úplně vidím, jak někde tady spoza toho stromu na mě bude čumět ten sráč, vole. Show yourself. Kam there is no escape. A zase, vole, zase další zpráva, chápeš? Čověk ho nasere a za chvilku je tvoje disconnected, to já se píši vám. Kámo, hej, já jsem si úplně posral, kámo, krávě, jak vystoupla nahoru trošku.
To jste reálně lekl, kámo, krávy, co vole. Ty si lekneš krávy? Ty vole, to kolik? Ty vole. Hej, já mám úplně husinu, kámo, na zádech, reálně. Kámo, tak když ho provokuješ. Kámo, a teďka jenom pořád píšu show yourself, ne? A pak za mnou v reálu, ne, ty vole. Ty vole. To by bylo v prdeli, kámo. Tak kde je ten sráč? Modrotrikej. Modrotrikej, vole. Děláš si zimě prdel? Děláš si zimě prdel, kámo? Tě targetuje reálně, vole. No, I didn't mean like it. Kámo, on se prostě na mě fokusuje. Ne! Ono začalo pršet! Ono prší! Ono hřmí! Kámo, a ten zvuk? Aj konec. Kámo. Pane Herobrine, jestli jako můžu ten účet po něm já na YouTube, prosím. Kámo. Hej, tady jsou i ovce zvlhlý, ty vole, z toho deště. Zvlhlý. Jak vypadá vlhká ovce, prosím. Jako, kámo, ale jsem posraný, totální, kámo. Víčo, se bojíš, že jsi pixel. Ne, ale já se... ale já se fakt bojím. Co? Jaký... Where is my brother? Jo, on myslí toho druhýho kota. Kámo, proč prostě? Povcápek... Hej, ale chápeš? Ty se pořád... No ty se pořád... Kámo, ty spíš? A ono se nemůže udělat den? Ono pořád prší? No. Ach jo, vole. Kámo. A hlavně oni ještě slyší, víš co, přes ten voice chat. Please. Že by takovej mod fungoval, vole. Please don't do it. No, jsem už po čtvrtý. Please don't hurt me. Please. Já zase vyspal takovou čtyřikrát a prostě ani hovno. Kamo, já se fakt posranej. Ach jo, vole. Kamo, víš, jak jsem to říkal v té hororovce, jsme hráli. Když na tebe někdo blbě čumí, dej mu loket. Jako se ho zve. Hej, jestli spoza stromu tam uvidím ve stříhači, pak vole nějakou kebulu tam, vole. Víte, víš, co tak... Ty o tom mluvíš ty, aha. Give up Steve and you live. Já nejsem Steve. Give up Steve and you will live. To je kámo. Jdeme si za pičovinu, vole. Jako for real, kámo. Mám docela strach. Reálně pro. Real, se boj. Hej, a teďka uvidím, že tam v mlze vzadu prostě obrys člověka, ne? A tam přijdu já svá hlad, vole. Tož nabírám. Tady po mě posílá kámo milion skeletonů, chápeš? Posílal von, vole. Tak to ono jo, ty bych. To ono honem, vole. To je nebezpečný. Please don't hurt me. Don't hurt me. No more. I see you. Tak odkud? Tak. To si děláš prdel, ne? Tam co ale prostě... Prdel. Na tom serveru nikdo není. On tam stál! Disconnect ze mě. On tam fakt stál, kámo! Piču. On tady stál! Věc nevítej mi, kámo. On tady stál, kámo! Bez prdele tady stál! Kámo, tady není žádný mod, kámo. Kápeš? On tady stál! Ty pičo. Já jsi prdel ze mě, kámo, já jsem se posral. Hej. To si děláš prdel, hej Tomáši, jestli trolíš, vole, ty sráči. Jak bych to z toho dělal? Hej, dívej, pojďte k mým baráku. Hej, ale, hej, já jsem se mnou posral, kam, ale, hej, a v tu chvíli, jak jsem ho viděl, tak on zmizel a přestala bouře. Co? No, kde je Tomáš? Pojď sem. Sleduj, tady, já jsem stál, hej, dívej, já jsem stál tady, jo, takhle jsem se otáčel okolo a on stál tady, stůj tam,
Stůj tam. Kam on stál přímo, přímo tady. Tady stál. Tady takhle stál. Hej, kámo, ale... kámo, já to mám natočený. Hej, Tome. Nejlepší je na tom to, že já to mám natočený. Takže já ti to můžu ukázat. Kámo, dívej, pojď sem. Dívej. Jo? A to nějaký hacker, ne, kámo, dívej, já jsem stál tady, takhle jsem se otáčel, kde je? Stůj tady. Kámo, on stál tady. Tady přímo takhle stál, bílý oči měl, Steve. Takhle stál. A pak zmizel po 2 sekundách. No jasně, bude tady strašit, vole. No tak kámo, hej, počkej, dívej, jo? Já ti to ukážu. Sleduj, jo? Díváš se? No. Tak dívej, jo? Dívej, jo? Tam stál. Vidíš? Na tom serveru nikdo není. Tady je. Vidíš? Co to je, kurva? Kámo, vidí. Tak to koret. Vidíš, tady stojí, kámo. Tady. Vidí. Nikdo není. Vidíš? Bílý oči, kámo. Ale jak? Mi řekni. Jak tam? Hej. Není třeba v nějakým tvým módu, vole, jakože prostě Herobrine strčenej. Chceš ukázat ty módy, co tam jsou? Nemáš jaký. No, já ti jako věřím, ale mám. Ale kámo, ty vole. No já si myslím, že pro tenhle díl by to asi stačilo. Udlali jsme si, vole, Fortressku, našli jsme Herobrine, ty vole. Kapeš to, ale. Našel tebe spíš. No, našel mě. No a my se vám loučíme teda u dalšího videa, čus. Čus. Vole, já jsem posranej, nebo byl jsem posranej. To prdel, to už nehraju, vole. No to ti seru. A teďka se vím, když tady budeš sám na tom serveru. A uvidíš tohle. Konec. Chápeš? Ale jako... Už to konečně chápeš, Tome? Že to je jako, on je tady? Jak to může být hacker, když není ani na serveru? Já nevím. Co to je prostě, kámo?